Jak by vypadalo jaro bez ptačího zpěvu? Švitoření jiřiček, vlaštovek a rorýsů je pro nás tak samozřejmé, že patří neodmyslitelně k létu. Dříve se říkalo vlaštovka do domu, štěstí do domu. Poslední dobou to ale vypadá, že štěstí tyto posly jara opouští. Jiřičky a vlaštovky s námi žijí od pradávných dob. Lidé zjistili, že ze společného soužití můžou mít prospěch jak ptáci, tak i lidé. A tak to trvá už několik tisíc let. Ale v moderním světě se zdá, že už není pro ptáky v našich městech, dokonce i na vesnicích místo. Přitom donedávna jejich hnízda téměř nikomu nevadila. Co dnešního člověka vede k tomu, že za tak krátkou dobu chce zpřetrhat vztahy prověřené tisícovkami let? Změnou hospodaření a našeho životního stylu, kdy už nepotřebujeme chovat kozu v chlívku, zmizela ptákům místa ke hnízdění. I kravíny a další zemědělské podniky se změnily na moderní zařízení s klimatizací a přísnou hygienou. Ptáci tak kromě prostoru k hnízdění přišli i o zdroj potravy, hmyz. V dnešní době se musí ptáci navíc vyrovnávat s obrovským úbytkem hmyzu v krajině, jednak kvůli intenzivnímu zemědělství, které používá nadměrné množství pesticidů, a také zároveň s klimatickou změnou. Vlaštovky i jiřičky si staví hnízda z bláta. Neúnavně létají ke kolužinám, zobáčkem si nabírají bláto, které smíchají se slinami a postupně si tak staví hnízdo. V dnešní krajině je ale louží i bláto poskrovnu. Asfaltují se často i polní cesty a ptáci tak létají daleko pro materiál na hnízdo. Pokud bychom jim v době sucha chtěli pomoci, můžeme na zahradě umístit třeba nádobu s hlínou, kterou pravidelně budeme zalévat a udržovat bahno. Pokud se dnes podíváme na dráty elektrického vedení, kde se houfují na konci léta ptáci, vidíme, že jiřiček bývá více než vlaštovek. Jiřičky se stále snaží žít s námi po boku. Vlaštovky, které hnízdí pod střechou, ale nemají ve městech tolik možností jako jiřičky, téměř vymizely z měst. Jediná jejich možnost jsou ještě fungující stáje, které najdeme i ve městech a samozřejmě venkov. Vlaštovky jsou svému hnízdišti věrné. Pokud je zničeno, je také možné, že v daném roce už vůbec nezahnízdí. Vlaštovky a jiřičky považujeme za stálé a přirozené obyvatele našeho statku. Jsme s nimi zcela zžiti, jsme i rádi, že nám pomáhají s hmyzem, kterého je samozřejmě na tom statku plno. Statek a stáje tak jsou zde funkční od nepaměti, tudíž i to spoluobyvatelstvo ptačí tak je na tuto lokalitu zvyklé a každé jaro se k nám vrací. V makotřasech lze zastihnout ptáky místní, ale i nově příchozí. To můžeš nechat klidně, to vůbec si nic nemusíš dělat. Aby to bylo zapřený trošku. Mě nadělit, já ti taky jednou, kámo, víš, co to je prostě. Tohle, už je tady. Metodou kroužkování lze získat o ptácích mnoho údajů. O jejich pohybech, věrnosti hnízdišti nebo partnerovi, o jejich věku a kondici, ale také o jejich potomcích a jejich rozšíření do okolí rodiště. Já tady kolem té jsou strašně jako zrychlený, takový, jako oni jsou takový jako strašně... A to jsou dospělí? Jo, to jsou dospělá samice. Teď je ta hnízdní žena pěkně u té samice. Ty má samce v ruce Lukáš a vidíte ty vidličky, ten rozdíl, jak je. Je krásně vidět, když je dáte takhle vedle sebe, tak tenhle má vidly opravdu úplně nádherný. Získáním jejich biometrických údajů, typicky délka křídla, hmotnost a tučnost, se dozvíme důležité informace o jejich kondici. Ta zase vypovídá o kvalitě a změnách prostředí, ve kterém ptáci hnízdí. Kroužkování v místních stájích je zatím relativně nové, probíhá v posledních 4 letech. No, tohle může být 15, jo. To už má ten podsaz, podívej i.
Soužití s vlaštovkami a s jiříčkami je krásná věc. Jednak tím podpoříme vůbec ten život v našem okolí a samozřejmě je potom krásné třeba naše děti nechat pozorovat, jak vlaštovky vyvádí mláďata, jakým způsobem je krmí a jak vůbec celý ten koloběh toho života funguje. Lidé dokážou být často velmi krutí ve snaze zbavit se hnízdících jiřiček. Schazují hnízda i s mláďaty a hážou je do popelnic, přestože odstraňování hnízd je protizákonné. Lidé také často instalují na budovách a v oknech bodce, které zraňují ptáky. A někdy vidíme i komické snahy o vyhnání ptáků ve formě CDček nebo umělohmotných dravců, které ale jiřičky krásně ignorují. Jiřičky jsou nyní nevítanými hosty. Lidem vadí, že ptáci znečišťují trusem omítku nebo parapety oken na domech, panelácích a dalších stavbách. Také přehnané obavy z jiřiččího trusu jako zdroje nemocí jsou více než zbytečné. Poklidné soužití s jiřičkami je tak závislé na dobré vůli člověka. Když jsme se sem v roce 2016 přistěhovali, zjistili jsme, že jiřiček je tady velké množství. A protože nám tady hned první rok postavili hnízdo a to množství trusu, který nám tady spadávalo na okno, na parapet, bylo opravdu velké, rozhodli jsme se, že je podpoříme jiným způsobem, zakoupíme umělá hnízda. Jiřičky tu úspěšně vyhnízdily, každoročně jsou obsazeny všechny 4 hnízda a úspěšně vždycky vyvedou nějaká mláďata, dokonce i 2krát v té sezóně. Tak tady se můžeme podívat na jedno z těch umělých hnízd. Je to vyrobený z dřevocementu, jestli správně říkám. A tohleto hnízdo umělý má tu výhodu, že je umístěn na lištách, dá se sejmout a po hnízdní sezóně vyčistit od vlastně toho hnízdního materiálu. Kromě toho, že teda tam máme to hnízdo, tak jsme potom další rok umístili pod hnízda i speciální podložky právě kvůli trusu, aby nám ten trus nepadal teda na ten parapet. Většina toho trusu, která je asi zřejmě od těch mláďat, tak se na té podložce zachytí. My tak pak během té sezóny jednou vyčistíme, nebo spíše až po té hnízdní sezóně. Máme 2 malé děti, takže tohle je výborný způsob, jak jim ukázat, jak ptáci hnízdí. Společně pozorujeme, jak krmí mláďata a pozorujeme i třeba při nějakém přistavování těch hnízd. Jiřičky nosí malý drobný kousíčky hlíny a lepí si je ještě třeba do okolí otvoru a nějak si to upravují. A když potom zmizí, tak je tady takový jako smutný ticho a čekáme, až se tady zase objeví na začátku dubna dalšího roku. Se stěhováním jiřiček to není jednoduché. Nedají si říct, a i když se jim lidé snaží sebevíce zabránit hnízdění, jiřičky si cestu najdou. Takovým velmi zajímavým příkladem bylo hnízdění jiřiček v pražském metru na Černém mostě. Jiřičky tam hnízdí prakticky od dokončení stavby konečné stanice linky metra B. V rámci prevence proti hnízdění holubů byly části podhledů nad venkovními nástupišti zasíťovány, ale jiřičky si našly náhradní hnízdiště na infocedulích a ve škvírách mezi obklady stropů. Je to velmi zajímavý a ojedinělý případ adaptace na změnu podmínek. Existuje řešení, jak nabídnout jiřičkám alternativu ke hnízdění. Jiřiččí věže. Pomůžou tak ptákům zachovat hnízdiště na dané lokalitě. V hnízdní sezóně 2023 máme v Česku 3 věže pro jiřičky a obce mají o tento inovativní způsob stále větší zájem. Nejnovější jiřičí věž se postavila letos v Berouně u vlakového nádraží kvůli opravám okolních budov. Zatím jiřičky věž neobsadili, ale, jak jsem říkal, je to s nimi občas trošku složité, nedají si poradit, vždy ví lépe, kde si hnízdo postavit. Nicméně na ostatních 2 místech v Česku už jiřičky na věžích hnízdí. Sousedské vztahy jsou někdy komplikované. Je ale potřeba tolerance a vzájemný respekt.
ptáci jsou připraveni s námi žít a přizpůsobit se našemu stylu života. Dokážeme to i my?